Co kdyby byla škola něco víc než jen nudné sezení v lavicích? Co kdyby byla škola, kde jsou na prvním místě praktické zkušenosti a kreativní myšlenky? Škola, kde se naučíte spolupracovat a odnesete si do života cenné zkušenosti. Škola plná inovací, kde se nudit opravdu nebudete. Tak přesně taková je škola Michael. Škola, která tě bude bavit.